Zdravím všechny u dnešního videa, které bude potkání unboxing. Tohle video bude speciální v tom, že tady uvidíte unboxingy dva. Jeden balíček jsem objednávala teďko a druhý přesně před rokem, protože už to bude skoro rok, co mám potkany doma. Takže doufám, že si tohle speciální video užijete a jdeme na to! Tak tohle všechno jsem objednala, stálo mě to 422 korun, což není zas až tak hrozný. A co jsem jim tedy objednala? Mají tady krmnou směsku letní louku, potom další krmnou směsku, potom takovýhle rybí pamlsky a nějaká kost, já nevím, co jsem to objednávala. Potom takovéto pamlsky, dalo by se to nazvat jako mysli. Potom takovouhle misku, dalo by se říct, je to sice pro kočky, ale můžou to i potkani. Dále tady máme něco podobného, ale tentokrát to má být určené pro psy, ale opět potkani to můžou. A potom tady máme tohle sušené maso, které má být tedy určené pro kočky, ale jelikož jsem velice zvědavá, jestli to našim kočkám bude chutnat, tak bych to otevřela a zkusila tedy kočičí ochutnávku, i když to je určený pro potkany, ale potkani se určitě rádi podělí a já jsem prostě neskutečně zvědavá. Tak jo, tak tady máme ten balíček z Rodentie, jsem na něj dost zvědavá, jelikož už si sama moc nepamatuju, co jsem objednávala. A začíná pršet, takže to radši jdeme rychle rozbalit. Máme tady dva balíky, z toho tady jsou směsky a ještě nějaký další věci a tady je podestýlka. Jako první tady máme směsku na podporu imunity, už jsem to jednou měla a je to hrozně fajn, takže doporučuji. Potom další směsku, směsku hmyzožrout, což je teďko novinka, další směsku a další směsku. A potom tady máme, pokud vím, vitaminové dropsy a ještě sušený červy, nebo Ježíš, Maria, to nejsou jenom červy. Tak sušený hmyz. A nakonec tady mám tyto bukové štěpky. Už jsem je měla několikrát a je to za mě nejlepší podestýlka. Už jsem doma a já bych se na všechny věci, které jsem koupila, podívala ještě podrobněji. A tady máme potkany, jeden v domečku a jeden v hamaku. Tady máme ten sušený hmyz, který potkani opravdu hrozně milujou. A teďko uděláme ochutnávku těchto dropsů s vitamíny. A ještě jsem vám úplně zapomněla ukázat tuto pastu pro kočky, kterou jsem jim také objednala, takže jim to zkusíme dát. Ježíš Maria, tam to chutná. And his name is John C. Já jsem málem přišla o prst. Dokud mám ještě všech 10 prstů, tak bych dala ochutnat ještě kočkám. Ty blaho Sášo, normálně pasty nejí a potom se teda může utlouct. OK, tak tohle to jsem nekupovala naposledy. Tak to bylo celé video, moc děkuji za zhlédnutí, budu moc ráda za každý like, odběr, komentář či sdílení a zase u dalšího videa. Ahoj!